Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Já vás zdravím, ryby. A vítám vás u měsíčního siderického čtení. Míchám tady už pro vás špalíčky. Tak, vybereme tři. Pokud vás špalíčky zajímají, nezapomeňte, že se dají také zakoupit na The Game Crafter. Nicméně, vytvořil jsem roční online seminář Rok se špalíčky a pokud byste někdo chtěl, tak do něj můžete vstoupit. Možná, že se vám tady odkryje i to, co všechno špalíčky můžou objasnit. Uvidíme. Tak, zamíchám ještě karty jak nahoře, tak dole. V Roku se špalíčky používám hodně automatickou kresbu. Je to krásný online seminář, dělá mi moc velkou radost. A dá se do něj zkrátka vstoupit kdykoliv. Tak jdeme na to. Hvězdná rodina. Soukolí. Bůh dí. Jezero. Parašutista. To je zajímavý. Já sám. Vina. Sudičky. Anděl strážný. Tak, chvilinku se na ně dívejte. Parašutista. Jako ústřední karta mi říká, že ten průlet, doslova průlet měsícem březen, bude v té energii toho parašutisty, který skočí z letadla, padá volným pádem, otevře padák, dolítne dolů, seskočí, zbalí padák. To je charakteristika měsíce března pro vás. Jde o to, jestli máte strach z výšek a jde o to, jestli skáčete pro radost nebo jestli skáčete pro adrenalín. Jaký je ten důvod? Ale v každém případě vás to zřejmě baví, protože vy tu přikládáte do ohně. To přikládání do ohně je, že vlastně tu situaci jste nějakou dobu tvořili. Vy jste nějakým způsobem připravili to letadlo, připravili ten padák, vystoupali jste do té výšky a teď je to o té konfrontaci. Je tady určitá výstraha. Zajímavé je, že v tom totiž nejste sami, protože v tomhle tom skákání padákem je až moc lidí kolem vás. Máte tady kartu soukolí a sudiček. Sudiček, které jsou o sdílení vědomí, o spojení, o propojenosti duší.
A je docela dost možné, že pro vás bude klíčem vyskočit z tohoto soukolí jako ku příkladu z letadla, které hoří. Vyskočit z něj a věřit v to, že ať se děje Boží vůle. Já to zvládnu sám. Mám přeci u sebe anděla strážného. Takže můžu ustoupit stranou. Můžu čelit svému strachu. Ale taky to bude znamenat, že převrátím svoje ideje, převrátím svoje myšlenky. To, co zanecháváte za sebou, co tak odchází tiše do února, je hvězdná rodina a mě říká, že vlastně opouštíte důvěrně známé lidi, kteří pro vás byli rodinou. Opouštíte tělesný kontakt s nimi. A vlastně ten pád, který tady je také napsaný, pád z rodné hvězdy, to je ten pád, o kterém tady hovoříme, že vyčleňuji se z rodiny, vyčleňuji se z kolektivu tím, že vyskakuji. A konec konců máme tu i strmé břehy. A my vidíme jezero z nadhledu. A můžeme si ten trojúhelník představit jako padák. Tedy toto je vaše trasa. Skočit dolů. Zajímavé je, že nejslabší vliv tady má karta viny, ale chodí mi, že ten nejslabší vliv to není jako špatně. To znamená, že tomu nevěnu pozornost. A možná bych měl trošičku věnovat pozornost, ještě než udělám toto všechno své matce. Ať už je naživu nebo není, věnovat ji vzpomínku, myšlenku, naladit se na ní, co by mi poradila. Protože já přeci potřebuji dobrou radu. Když jsem na to sám. A tu dobrou radu bych měl nejdřív vydobít zevnitř sebe. Protože později přijde zvenčí a moje vnitřní pravda bude konfrontovaná s vnější vnitřní pravdou někoho jiného. A bude to zaručeně dobře míněná rada, ale já budu moci posoudit, jestli dotyčný člověk, který mi dává tu dobře míněnou radu, to se mnou skutečně myslí dobře. No a pokud matka žije, může vám dát dobře míněnou radu. A pak by to pro vás znamenalo ústup stranou. Bylo by to důležité. Někdy je důležité ustoupit stranou. Někdy není důležité se pořád jenom vměšovat do věcí. Takže možná vám někdo řekne, tak odejdi z té práce. A bude to dobře míněná rada. A vy to uděláte a vyskočíte z ní, protože víte, že už v tom nemůžete dál být. Nebo vám někdo řekne, holka, vzala jsi ho, ale třeba je čas ho opustit. Tak to uděláte, protože to budete cítit, že to je to, co jste potřebovali slyšet. A ten březen je už vlastně ten proces tohoto všeho. Děje se to, je to nezastavitelné, ale je to pod ochranou Boží vůle, Boha. Je tady energie krásného uzdravení. A máme tady anděla strážného. Takže vlastně ten váš seskok tím padákem je to nejlepší vlastně, co můžete udělat. Je to to nejlepší. Těhotenství. Tady máme jezero, které hovoří o zárodku. Máme tady kartu hvězdné rodiny. O pádu z rodné hvězdy. Někdo se může narodit, inkarnovat. Možná i to je ten
přenesený parašutista. Parašutista v podobě duše, která se rozhodne inkarnovat a teď v tuhle nejnepříhodnější chvíli otěhotníte. Ale je to pod ochranou. Možná vám to pomůže vyskočit z něčeho, co je pro vás neřešitelné. Možná to pomůže spojit naopak někoho s někým, kteří by se za normálních okolností opustili, ale mají spolu z nějakého důvodu být. Peníze. Výstraha. Vyšší proti širokému. Zdá se, že byste si měli hlídat záměr, protože karta Já sám je také o převrácení ideí a o převrácení čistého záměru, třeba ve špatný. Takže si hlídejte čistotu svého záměru kolem peněz. A naplnění. To je to, za čím jdete. Co vás naplňuje? Tady mi to chodí zejména u té práce, abyste si uvědomili, jestli to, co děláte, vás naplňuje, nebo už vůbec. Jestli vám to ještě něco dává. A nebo jestli vám to dává jenom ty peníze. Ale to není samo o sobě špatné, že vám to dává peníze, ale třeba už někde jste pro peníze příliš dlouho. Možná je čas na to začít uvažovat o tom, kde najdu svoje naplnění. Takhle to nechám. No a my se uvidíme příští měsíc v Sidelickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázový patroni Patrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla, Kantorová, Iva, Klenková, Adriana, Kolínová, Marie, Křivánek, Jiří, Kuckova, Eva, Mózešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana, Pisatová, Petra, Razmová, Lucie, Rozaňová, Ilona, Šaferová, Ivana, Slavíková, Zdeňka, Svítící, Beruše, Vachulová, Jana, Berlichová, Hana, Vlková, Petra, Zouharová, Marie, Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.